Téměř měsíc čekalo Kopřivnické očkovací centrum na poliklinice na dodávku vakcín proti covidu. Po nesčetných urgencích a telefonátech se minulý týden doslova ledy pohnuly a krajský koordinátor potvrdil dodávku vakcín do Kopřivnice. Očkovat se začalo v pondělí 22. února. Složitý registrační systém nabídl minulý týden pro zájemce o očkování starších 80 let i očkovací místo v Kopřivnickém Teraponu 98. Jeho kapacita byla hned první den vyčerpána. Termíny se zaregistrovalo 150 lidí. Mimo rezervační systém byl naočkován i zdravotnický personál. Tak v našem očkovacím centru jsme dostali vakcínu od firmy Pfizer. Jmenuje se Comirnaty, která se očkuje jednou za 21 až 28 dnů. Podle toho, jak nás objednávací systém pustí a jak se teda pacienti objednávají. Ambulance pro očkování na covid je umístěna v nové části polikliniky ve druhém patře nad rehabilitací. Pro registraci klientů je připravena samostatná čekárna. Asi nejsložitější je úkon administrativní, to znamená správně to zprocesovat. Jednak je tam požadavek na ten centrální registr, jednak máme vlastní registr, který vlastně přepisujeme z toho centrálního registru. Je spousta úkonů, které se vlastně musí udělat. Když klient přijde, dá nám kartičku pojišťovny, my ho zaregistrujeme, vypíšeme s ním dotazník, informovaný souhlas, jakmile se všechno podepíše, vyplníme kartičku, kterou dostaneme k vakcíně, záleží, kterou vakcínou se očkuje, a potom vlastně si už klienta přebírá sestřička, která ho odvede do té očkovací místnosti a potom vlastně jde za panem doktorem. Pacienta vyšetřím, odeberu anamnestické údaje a hlavně teda hodnotím rizika případné té vakcinace, které by mohly z té vakcíny vyplývat, a když vyhodnotím, že vakcína je bezpečná, tak pacienta posílám k sestřičkám k vakcinaci. Pak si pacienta zhruba těch 30 minut tady necháváme, kdyby náhodou vznikla nějaká akutní reakce, aby jsme ji podchytili a mohli adekvátně zasáhnout. Samozřejmě musíme počítat i s dramatickou, nějakou anafylaktickou reakcí. V našem očkovacím centru zatím teda taková reakce neproběhla. Doufám, že ani neproběhne. Vakcína přijela na dvakrát, první várka v pondělí a pak ještě dalších 36 dávek ve středu 24. února. Ovšem ani Kopřivnici se nevyhnuli počáteční komplikace. Registrační systém měl výpadky a následné registrace nebyly akceptovány, přestože očkovací časy byly v nabídce. Další rezervace budou umožněny později, dle dodávky vakcín. Volnou kapacitu je nutno průběžně ověřovat. Ti, co již byli na očkování poprvé, již mají zajištěn termín pro druhou dávku vakcíny. Automaticky je to za 28 dní a to už jim přijde vždycky SMS zprávou nebo e-mailem už přesně ten datum, ale i my to tady píšeme do té kartičky, aby vlastně oni věděli, kdy mají přijít, aby si to nespletli. Lidé nad 80 let, kteří mají zájem o očkování a zatím nejsou registrováni, se mohou zapsat na webu crs.uzis.cz nebo na bezplatné telefonní lince 1221. Město se rozhodlo registraci seniorům ulehčit a za tímto účelem byla zřízena krizová linka 737 283 566 a 731 393 575, která funguje v pracovních dnech od 8 do 15 hodin.